Dobrý! To je aligátor. To je čili. Vidíš na ně? Když chceš být větší, nebo být větší chlapec. Nebo ho ti chcete něco? Můžete jim to dávat z ruky, nebo jim jen takové prostě. Vy se vám do ruky a můžete jim to dávat. Tak, jde vám prase. Ještě ho nezvednu. Ještě ho nezvednu.